Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlovští lidé, drahý pane prezidente, dnes se musím přiznat, že jsem trošku v rozpacích. Víte, obvykle mám pocit, že vám úplně dokonale rozumím, ale tentokrát jsem trochu zmatený. Jsem zmatený tím vaším výrokem o BIS a čučkařích. Tedy ne, že bych si nemyslel, že by jsou čučkaři, to si samozřejmě myslím, ať je to cokoliv, jen nevím, jestli tím nepředěláváte ve zpřátelené Číně a v Rusku zbytečné vrázky překladatelům, ale pane prezidente, víte, strašlivá myšlenka se mi vkrádá do hlavy, tak vy říkáte, že jsou to čučkaři, protože neodhalili za posledních pět nebo šest let žádného ruského nebo čínského špiona, a, ale oni zase jako říkají, že rozbili síť ruských špionů. Jo? Tak teď mě napadá taková strašlivá věc, jestli vy to nemyslíte tak, že byste chtěl, aby kromě toho, že rozbijou tu síť těch špionů a třeba je pošlou domů a podobně, Víte, že si třeba možná přejete, aby je opravdu odhalili, aby se ti špioni odsaď Vypovídali veřejně a e, s ostudou, a aby toho byla plná televize, a aby třeba e, byl povolán velvyslanec český z Ruska. Že to tak nemyslíte? Že ne? To je hrozně matoucí.